Sergej, první zápas playoff Evropské konferenční ligy, porážka 1-2 z domácí Čenstochovou. Zhodnoť zápas, prosím. No, musím říct, že to byl jako náročný zápas, že soupeř taky byl dobře připraven, ale my jsme taky viděli, co od nich čekat. A myslím si znovu, že to byl jako náročný zápas, že jako ještě nic není hotovo a ještě se bude rozhodovat u nás. Jak těžká rána pro sebevědomí byl ten jejich vítězný gól vlastně 10 vteřin po té, co jsme my srovnali? Jo, musím říct, že to bylo jako asi moja chyba, protože asi mi zabil tam hráč za zádama, že jsem ho neviděl. Musím říct, že jako hned, jak jsme vystřelili ten gól na 1-1 a asi jsme se měli jako, nesměli jsme se dostat takový rychlý gól a jako beru to na sebe ten druhý gól, fakt. Za celý zápas pouze jedna střela na branku, ta produktivita nebyla podařená. No, jako viděli jsme taky, že jako oni dobře braně a fakt jsme se soustředili na to hrát tu naši hru a ale já jsem za to rád, že jsme vystřelili ten gól a samozřejmě na tu druhou stranu mě mrzí, že jsme dva dostali. Ty osobně, jak jsi ten zápas prožíval, první soutěžní zápas za Slávy v této sezóně? No, musím říct, že to bylo jako fakt těžké, náročné pro mě, protože jako dva měsíce po té soustředění jenom jsem jako trénoval a žádný zápas jsem nehrál, ale musím poděkovat trenérům, že mě vzali a díky tomu, že jsem dneska nastoupil. Odvětšil se s tím asistencí, vlastně ty si přihrával balon Holimu. Nechtěl si třeba střílet předtím? Jo, jako v první chvíli jsem to měl v hlavě obejít toho hráča a zkusit to levačku, ale jsem viděl, že mi jde v bloku jako ten druhý hráč a viděl jsem Holiho samo a jenom jsem mu to chtěl prostrčit a on to trefil jako nádherně. Co bude důležitý pro domácí odvetu za týden? No, myslím si, že máme dost času teď se na ten zápas připravit. Samozřejmě pustíme si video a uvidíme, kde jsme udělali chyby a doufám, že to doma nebudeme opakovat a že postupíme dál.